Pavel Škácha je geolog, který s kamarádem koupil bývalý důl na těžbu zlata. Pro nás je ale důležitou informací, že ji chce zpřístupnit veřejnosti. A tak se tam možná my i vy brzy podíváme nejen v prezentaci. Pavel Škácha. Dobrý večer, děkuji za pozvání. Tak vám povím naši cestu k tomu, jak jsme se dostali ke Zlatému dolu, co hezkého jsme tam našli a co plánujeme do budoucna. Většinou na těch fotkách uvidíte záda mého kolegy, protože jsem já, kdo fotí, a tak si lidi myslí, že tam nic nedělám, ale není to pravda. Tak, pokud chcete najít zlato, tak je ideální jít do řeky a rýžovat, protože zlato, jak je odolný a těžký, tak se skutálí z té zlaté žíly. A přesně takhle ho našli i Keltové někdy před 2000 let, což je také důvodem toho, proč okolo Prahy je hodně keltských hradišť. Tohle je pohled přímo před naší štolou, krásné místo. Ale to hlavní období dolování bylo potom v období pozdního středověku, kdy jílovské doly velmi prosperovaly, dosáhly hloubek až okolo 250 metrů a z jílovského zlata se nechala vyrobit i takováhle krásná svatováclavská koruna, kterou určitě všichni velmi dobře znáte. Pro ten náš důl je ale nejdůležitější období počínaje s počátkem 19. století, kdy jsme měli nahoře na kopci, vpravo vidíte šachtu hlubokou 150 metrů, kolmou díru a oni tenkrát potřebovali odvodnit, tak ze Sázavy vyrazili odvodňovací štolu Václav, kterou my dneska používáme jako hlavní vstup. Akorát, že bohužel té době neuměli číst v mapách, zhruba asi tak jako moje přítelkyně, tak nic nenašli. Nicméně ve 20. století se toho chopili znovu, už byli mnohem úspěšnější a ještě díky tomu vzniklo spoustu nových chodeb, velkých profilů, takže se k nám vejdou i širší návštěvníci a těžba skončila v roce 68. Začali tam chodit sběratelé minerálů a díky tomu jsme se dozvěděli, v jakém stavu ten důl vlastně je, že je tam spousta kolejí. Tady je mapička taková schematická, ne úplně kompletní. No a někdy před 20 lety jsme začali přemýšlet, že bychom si ten důl pořídili. Bohužel stát se nedal úplně snadno přesvědčit, že je dobrý nápad nám ho prodat, tak nás 10 let trošku brzdil, ale aspoň jsme měli spoustu času si udělat takovouhle kvantum různých papírů, který potřebujeme pro to, aby jsme ten důl mohli dneska obhospodařovat. A tím se nám otevřely dveře k tomu, že v polovině roku 2014 jsme přistoupili k vybagrování portálu té odvodňovací štoly. A na pravé fotografii už vidíme rozmrzelého kolegu, to, že rozmrzelý nevidíme, ale nicméně po půl roce práce jsme se dostali 30 metrů daleko. A místo předpokládaného jednoho měsíce jsme tam strávili rok a půl, než jsme se vlastně vůbec dostali do centra toho dolu. Ale stálo to za to. Pak už jsme se mohli zabývat příjemnějšíma pracema, jako například ohýbáním kolejí, jejich pokládáním, moc fajn práce. Poslali jsme si tam mašinku akumulátorovou, kterou vozíme dneska lidi. Pak jsme se dostali blíž k šachtě, kde jsme to hezky všechno uklidili. A nejdůležitější pro nás bylo vyčistit šlojišskou žílu, což byl hlavní zdroj zlata ve středověku, kde se nacházely až kilogramové kusy ryzího zlata, což je i na Evropu velmi ojedinělá věc. Hezké u nás je, že můžete vidět ty pilíře té bohaté žíly, že tam jsou nějaké zbytky té žíly, což není vůbec obvyklé, protože většinou, pokud máte takhle bohatou rudu, tak to většinou bez zbytku vytěží. No ale abyste si nemysleli, že majitel Zlatého dolu má pouze sladký život, tak tady vidíte, že občas přijde i povodeň. Když v jílovém trochu víc zaprší, třeba 3 dny v kuse, tak nás to pak takhle vypláchne, jako bylo v polovině roku 2021. Trvalo zhruba 2 měsíce, než ta voda odtekla, mohli jsme zase začít normální provoz. Abyste nedostali klaustrofobii, tak tady se zase vynoříme na chvilku ven. Tohle je náš jediný objekt, který máme venku, podle toho nás poznáte. Je přímo vedle úzký štoly a je to bývalá čerpací stanice, je taková naše základna. Vpravo vidíte vstup do štoly Václav. Jinak v okolí je spousta ještě starších dolů, které nám patří. Tohle je štola Rudolf, která kdysi patřila hodinářovi Rudolfa II. My jsme ji asi před 5 lety částečně prozmáhali, odevřeli, zpřístupnili, pak nám to bohužel zase spadlo, takže momentálně to přístupný není, ale chceme se na to letos vrhnout a trošku to prošťouchnout.
No a protože máme rádi stroje vchodu, tak jsme si tam obstarali spoustu takových hezkých mašinek. Tohle je důlní bagr, který funguje na stlačený vzduch, ale kdo tam přijde, tak si bude moct zažít na život třeba i odstřel. Snažíme se to udělat opravdu tak, aby si to ty lidi užili a třeba k nám už nikdy nepřišli. Jedna holčička se tam jednou rozbrečela. Taky rádi pořádáme různé druhy akcí, třeba kulturní akce. Skupina Pacific, která u nás koncertovala loni na jaře ve vydobité prostoře v Bohulibech. Jinak nám chodí i vysoké školy a i střelmistři se tam učí střílet. A takhle už vypadá žíla s minerálem šeliten, to jsou takový ty tečky připomínající noční oblohu a červeně tam světélko je kalcit a je to jeden úsek žíly, na který když posvítíte takovou speciální UV lampou, tak takhle krásně světélkuje. Jílové prosulým nalezištěm minerálu. No aby jsme všechny ty těžké věci dostali do dolu, tak jsme si museli trošku uspůsobit tu šachtu pepř, takže jsme si na povrchu postavili zhruba 10-metrovou těžní věž, vpravo máme dva těžní stroje a tím pádem nemusíme ty těžké stroje vláčet na zádech dovnitř, ale pouštíme si je 150 metrů hlubokou šachtou až do váhy jedné tuny, tím se nám to docela ulehčilo. A nevím, jak to vidíte, ale takhle uprostřed nahoře je vidět zlato, potom jsem tam prahnul od začátku, abych tam viděl, abych tam našel nějaké místo, kde bude viditelné zlato, protože v Evropě nic takového v muzeu neuvidíte, zlato přímo v žíle. Takže konečně se povedlo a doufám, že příští rok ten úsek chodby budeme moct přístupnit tak, aby to viděli i návštěvníci. Taková perlička bylo v objevení těch starých dolů. Jsou to doly z doby Karla IV. Z poloviny 14. století a unikátní na nich je zejména to, že tam jsou zachované všechny ty dřevěné prvky, což je první věc, která většinou zhnije, ale tím, že ty doly se zatopily krátce po opuštění, tak to bylo zakonzervované a přežilo to do dnešních dob. A tohle to už je náš poslední projekt. Je to zpřístupňování největší dobývky na zlato u nás pomocí první české důlní Via Ferraty, kde po žebříkách a schodech budete moct vystoupat až 100 metrů nad úroveň Štoly Václav. Takže to je ode mě všechno, jmenujeme se Jílovské zlaté doly a já vám děkuji za pozornost.